Ahoj lidi. Jakékoliv teorie jsou ničím, pokud nemáme data, kterými je můžeme uvěřit. V tomto videu se tedy podíváme na naměřená data, o které se teorie globálního oteplování opírá. Jdeme na to. Pokud jste ostatní videa z cyklu klimatických změn ještě neviděli, tak vám doporučuji se na ně podívat, protože informace z nich zde budu často používat. Jedná se o kusy skládačky, které v tomto videu poskládáme do obrázku příčin a následků klimatických změn. Jak to tedy provedeme? Na začátek se podíváme na pozorované klimatické změny. Ukážeme si, co se s klimatem vůbec děje. Potom se podíváme do klimatické historie a zjistíme, jestli tyto změny nejsou náhodou úplně přirozené. A pokud se prokáže, že tyto změny přirozené nejsou, tak se pokusíme odhalit příčinu těchto změn a naše pátrání podložíme pádnými důkazy. Pojďme se tedy podívat, jak se klima na Zemi mění. Začneme oteplováním. Na tomto grafu od Amerického úřadu pro atmosféru a oceány vidíme nárůst průměrných světových teplot vzduchu nad pevninou. Za posledních 140 let se tento nárůst blíží dvěma stupňům Celzia. Můžete ale klidně namítnout, Jasně, to je ale kvůli tomu, jak rozšiřujeme města a v nich je díky betonu tepleji. Dobrý argument, ale budu vás muset zklamat, protože stejný teplotní nárůst pozorujeme také u svrchních vrstev oceánu. Zde tento nárůst je nižší, protože voda akumuluje teplo mnohem lépe než vzduch a teploty zde vzrostly o necelý stupeň. Tento teplotní trend je také patrný z dalších čtyř dlouhodobých měření, které jsou na sobě nezávislé. Zdat také víme, že se nejedná pouze o lokální problém. Během moderní historie se ohřála drtivá většina zemského povrchu a jen velmi málo míst bylo tohoto ohřívání ušetřeno. Růst hladiny oceánů můžeme vidět na tomto grafu od NASA. Za posledních 140 let nárůst hladiny moří atakuje hranici 25 cm. Během většiny 20. století se tempo nárůstu vodní hladiny pohybovalo kolem 1,4 mm za rok. Během posledních 30 let ale pozorujeme nárůst rychlostí 3,3 mm za rok. Tyto trendy potvrzují jak místní měření na Zemi, tak satelitní data. Pro srovnání, za posledních 6 000 let se jedná o nejrychlejší změnu hladiny oceánu. Z naměřených dat víme, že pH oceánů klesá, což značí jejich rostoucí kyselost. Ve videu o uhlíkovém cyklu jsme si vysvětlili, že tato kyselost je dána kyselinou uhličitou, která vzniká při pohlcování oxidu uhličitého ve vodě. pH je logaritmická veličina, což nám celkem stěžuje její chápání, ale přeloženo do běžné řeči, se vody moří a oceánů za posledních 200 let staly asi o 30 kyselejšími. Na této animaci vidíme úbytek ledu Arktidy. Hodnoty v grafu reprezentují rozlohu zaledněné plochy v září, kdy je přirozeně rozloha zalednění nejmenší. Poslední data ukazují pokles zaledění Arktidy o 13% za dekádu. Toto tání ledu se ale také týká pevninských ledovců, jako například v Gronsku nebo v Alpách. Neúplně známým projevem klimatických změn je nárůst délky vegetačního období. Vegetační období je doba, kdy jsou rostliny aktivní. Raší květy, rostou listy a plody. Podle Mezinárodního panelu pro klimatickou změnu se délka vegetačního období mezi roky 1982 a 2008 prodloužila. Pozorováním ekosystému v oblasti mezi 30. stupněm severní šířky, což odpovídá zhruba Kaheře v Egyptě, a 80. stupněm severní šířky, to je zhruba sever Grónska, bylo zjištěno, že v této oblasti vegetační období začíná o 5,2 dne dříve a končí o 6,6 dne později. Mohl bych dále pokračovat rostoucí teplotou permafrostu nebo zkracováním doby, kdy sněží. Tyto změny ale už tak trochu kopírují ty dříve zmíněné. Navíc bych tuto část už rád uzavřel, protože začíná být trochu depresivní, ale hlavu vzhůru, teď nás čeká výlet do minulosti. Je tedy zjevné, že se naše klima mění, a to nemálo. Než se ale pustíme do hledání možných vyníků, Musíme si položit otázku, jestli tyto změny nejsou přirozené a tedy úplně normální. Ke zjištění odpovědi na tuto otázku se budeme muset podívat do klimatické historie. Bude to pohled o 800 tisíc let nazpět, což je pro srovnání plus minus doba, kdy se Homo erectus naučil používat oheň k vaření. Logicky se můžete zeptat, jak je možné mít záznamy teplot z tak dávných dob. Odpovězní, že je nemáme. Přímo změřené záznamy teplot z tak dávných dob samozřejmě nemáme, protože tak nějak tušíme, že tehdy ty teploty nikdo neměřil. Informace o těchto teplotách ale získáváme nepřímo, například z letokruhu dřeva, z kamení těla rostlin a živočichů nebo ze složení vzduchu uvězněného hluboko v ledu. Tento graf je tedy rekonstrukcí teplot na Zemi za posledních 800 000 let, tak, jak nám to ukazují data z antarktických vrtů. Hodnoty v grafu jsou odchylky od průměrné teploty za posledních tisíc let. To je tato černá čára. Než se pustím do vysvětlování, tak hned dodám, že rozsah těchto teplotních odchylek na Antarktidě je zhruba dvojnásobný oproti těm průměrným světovým. Znamená to, že se průměrná teplota na Zemi v tomto historickém období pohybovala zhruba v rozsahu 7 stupňů a většinou času i v menším. Plán pařížské dohody udržet nárůst průměrné světové teploty do 2C oproti předindustriální době, tak dostává trochu lepší kontext. Vidíme, že se teploty na Zemi v minulosti dramaticky měnily a tyto změny souvisely se střídáním do ledových a meziledových. Doby ledové byly období s vysokou mírou zalednění, nízkou teplotou a nízkou hladinou moří a jedná se o tyto modré oblasti. Mezi jednotlivými dobami ledovými země zažívala i tzv. meziledové doby. To jsou tady tyto červené oblasti s vyššími teplotami. Co se nedávné historie týče, tak poslední doba ledová skončila před 12 000 lety. A vrchol poslední doby meziledové nastal před 6 000 lety. To je tato červená čára. Ono to jde celkem špatně vidět, takže jenom dodám, že v současnosti se s teplotou pohybujeme na zhruba této úrovni. Při pohledu na tento graf by si lec kdo mohl říct, že i v nedávné historii bylo na Zemi tepleji, takže žádný problém. Tento přístup má ale hned několik zádrhelů. Ten první se týká střídání cyklů do bledových a meziledových. Protože vrchol poslední doby meziledové nastal před 6000 lety, tak bychom se nyní měli nacházet na lehce sestupném teplotním trendu. Místo toho ale sledujeme opak. Teplota na Zemi dlouhodobě roste, a to velmi rychle. Podle dat z NASA se teplotní nárůsty v minulosti pohybovaly v řádu 4 až 7 stupňů za 5000 tisíc let. Pro srovnání, za posledních 100 let se teplota na Zemi zvýšila o 1,26 stupně, což nám při troše matematiky dá 9 až 15 krát rychlejší oteplování než cokoliv, co naše Země zažila za poslední milion let. Další zádrhel se týká toho, jak to s teplotou vypadá do budoucna. Tento graf vychází z projekcí Mezinárodního panelu pro klimatickou změnu při OSN a týká se možného vývoje teplot podle toho, jak se zachováme k fosilním palivům. Červený graf popisuje teplotu země, pokud zachováme růst spotřeby fosilních paliv, zelený popisuje teplotu, pokud se od nich částečně odkloníme, a modrý graf popisuje nárůst teploty, pokud se od fosilních paliv silně odkloníme. Tak jako tak vidíme, že nárůst teploty v následujících letech jen tak nepoleví. No a poslední zádrhel, který vždy vyvstane při srovnávání klimatu z minulostí, je ten, že v minulosti při zvládání klimatických změn ekosystémy nikdy nebyly zatížené sedmi miliardami lidí, kteří jsou dost nároční na zdroje a na životní prostor. Vidíme tedy, že změny klimatu a s ním související oteplování je mimo jakýkoliv přirozený rozsah. Otázka zní, co za tyto změny může. Pojďme se podívat na seznam podezřelých. Sluneční a Milankovičovy cykly jsme jako příčiny klimatických změn vyloučili v minulých videích. Na těchto animacích od Godardova Institutu pro kosmický výzkum při NASA si budeme ukazovat vypočtené vlivy jednotlivých klimatických působení na nárůst světové teploty. Vidíme, že Milankovičovy a sluneční cykly mají na nárůst světové teploty zanedbatelný vliv. Co ale vulkanická činnost? Sopky vypouštějí relativně malé množství oxidu uhličitého. Zároveň ale při erupcích vypouštějí do ovzduší velké množství sloučenin síry a prachu, které v atmosféře odrážejí sluneční záření. Tím klima krátkodobě ochlazují. To je zřejmé z těchto modrých oblastí. Vidíme tedy, že sopečná činnost také nemůže za klimatické změny. Co se odlesňování týče, tak i přesto, že lesy pohlcují oxid uhličitý, tak po vykácení dostanete povrch, který lépe odráží sluneční záření než původní les. Paradoxně má tedy odlesňování lehce ochlazující efekt na klima. Odlesňování tedy také můžeme vyloučit. S ozonem už jsme se setkali. U něj rozlišujeme dva druhy. Stratosférický ozon je součástí ozonové vrstvy, kde pohlucuje UV záření a stratosféru mírně ohřívá. Pak zde máme ale takzvaný přízemní ozon, který vzniká v troposféře. Přízemní ozon vzniká komplikovanými reakcemi UV záření a lidského znečištění ovzduší, například oxidu dusíku. Přízemní ozon je dráždivý pro lidské plíce a také zadržuje tepelné záření. Celkový vliv ozónu na ohřívání atmosféry tedy existuje, není ovšem nijak dramaticky. Dalším podezřelým jsou aerosoly, což jsou pevné, po případě kapalné částice rozptylené ve vzduchu. Jedná se o prach z emisí spalovacích motorů nebo ze spalování uhlí, pouštní prach, nebo prach ze zerodované půdy. Většina aerosolů sluneční záření odráží a tím atmosféru lehce ochlazuje. Například ale saze záření pohlcují. Aerosoly také hrají důležitou roli při formování mraku. I přesto, že ze zmíněných podezřelých jsou si vlivem aerosolu na klima vědci jistě nejméně, tak se zatím zdá, že vliv aerosolu na klima je ochlazující. Jako poslední podezřeli nám zde zbyly skleníkové plyny a vidíme, že jejich vliv na oteplování je naprosto dominantní. Samozřejmě, že animace, i když založené na vypočtech NASA, nejsou to jediné, co potvrzuje vliv skleníkových plynů na klima. Pojďme se tedy podívat na další důkazy. Z mnoha dlouhodobých měření na různých místech světa máme zaznamená nárůst koncentrací skleníkových plynů v atmosféře. Na tomto grafu vidíme, že nárůst atmosférických koncentrací oxidu uhličitého časově dobře odpovídá nárůstu lidských emisí oxidu uhličitého. Další časovou souslednost můžeme vidět na tomto grafu. Barevná škála odpovídá nárůstu atmosférických teplot a šedá křivka zase odpovídá nárůstu koncentrací oxidu uhličitého. Obě dvě veličiny mají dlouhodobě rostoucí trend. Asi nejsilnější důkaz o vlivu skleníkových plynů na klima, ale přichází ze satelitních měření. Z tohoto grafu už víme, že Země vyzařuje tepelné záření a záření o stejných frekvencích pohlcují skleníkové plyny. To máme dobře laboratorně změřeno. Kdybychom satelit naměřili na Zemi a měřili odchozí záření, tak změříme právě rozdíl těchto dvou vlivů. Změřili bychom záření, které skleníkové plyny nedokázaly zadržet. A právě takováto měření byla provedena v roce 1970 a 1996. Vystupem těchto měření je tento graf a budu se muset u něj na chvíli zastavit, protože ty veličiny na jeho osách nejsou úplně jednoduché na pochopení. Vlnočet na vodorovné ose si můžete nahradit frekvencí. Tyto veličiny sice nejsou to samé, ale vlnočet lze na frekvenci přepočítat. Pod změnou zářivé teploty si můžete představit změnu odchozí energie vyzařované ze Země. Modrá linka představuje úroveň vyzařované energie, která byla naměřená v roce 1970. A ta černá naměřená v roce 1996. Vidíme, že množství energie vyzařované ze Země pokleslo právě v těch oblastech, které polcují skleníkové plyny. Jedná se o takový otisk prstu, který v souvislosti s rostoucími koncentracemi skleníkových plynů v atmosféře dává jasný důkaz, že tyto plyny jsou zodpovědné za globální oteplování, protože žádný jiný vliv by nemohl zadržovat tepelné záření přesně tímto způsobem. Sílící skleníkový efekt, který je následkem spalování fosilních paliv a výroby cementu, také jako jediný dokáže vysvětlit všechny ostatní fenomény, které v současnosti pozorujeme na Zemi. Tání ledovců, kyselování moří a oceánů, pokles koncentrací uhlíku C614 a kyslíku v atmosféře a další. Předtím než ale ukončíme naše úvahy o klimatických změnách, tak si musíme položit otázku, jestli nárůst koncentrací oxidu uhličitého je příčinou nebo následkem nárůstu teploty. Tím se dostáváme k argumentu, který často využívají odpůrci teorie vlivu člověka na klimatické změny a ten se opírá o střídání do pladových a meziledových. Musím uznat, že tento argument vůbec není hloupý. O to se tedy jedná? Při pohledu do klimatické historie zjistíme, že spouštěčem střídání do pladových a meziledových jsou Milankovičovy cykly. Tyto cykly upravou parametrů oběhu Země kolem Slunce mění množství energie, které ze Slunce dopadá na Zemi. Mechanismus zaledňování není dodnes stoprocentně objasněn, ale jeho základy by se daly vysvětlit zhruba takto. Když bylo dopadajícího slunečního záření málo, tak na pólech přibývalo ledu. Větší množství ledu více odráželo sluneční záření, což mělo za následek pokles teploty a to zase rostoucí množství ledu. Prostě klasická pozitivní zpětná vazba. To však ale není vše. My dnes víme, že chladné vody oceánu dokáží lépe absorbovat plyny. Naopak teplejší zase méně. Pokles teploty atmosféry a následný pokles teploty moří tedy způsobil přesun oxidu uhličitého do moří, čímž zeslábl skleníkový efekt. Tím se ale spustila další pozitivní zpětná vazba, protože slabší skleníkový efekt způsobuje ochlazení atmosféry, které skrze teplotu oceánů zvyšuje jejich schopnost absorbovat oxid uhličitý, což dále zeslabuje skleníkový efekt. Máme tedy popsány mechanizmy, které v dlouhodobém hledisku řídí klima na Zemi. Milankovičovi cykly a následnou souvislost teploty atmosféry s koncentrací oxidu uhličitého v ní skrze moře a oceány. Tento zpětnovazební systém se někdy mylně používá jako důkaz toho, že nárůst koncentrací skleníkových plynů nemůže způsobit nárůst teploty na Zemi, protože přirozeně to funguje obráceně. Tyto mechanismy však nepočítaly s vlivem člověka. Jak si ale můžu být tak jistý, že člověk něco tak masivního jako oběhy planetárních těles dokázal přebít? Na to nám odpoví následující tabulka. V ní máme přehledně ukázáno to, co víme o klimatu v době ledové, meziledové a v současnosti. Vidíme, že v době ledové díky Milankovičovým cyklům na Zemi dopadá málo slunečního záření. Teplota na Zemi je nízká a díky chladným mořím je hodně oxidu uhličitého v mořích a málo v atmosféře. V meziledové době je vše obráceně. Teď se podívejme na současnost. Ze všech předchozích videí víme, že teplota na Zemi je vysoká a koncentrace oxidu uhličitého je vysoká jak v mořích, tak v atmosféře. Vidíme tedy, že klima už se neřídí podle svého přirozeného schématu, které řídili Milankovičovi cykly. Lidé totiž zaktivovali tento systém zpětných vazeb ze strany oxidu uhličitého. Spalováním fosilních paliv a výrobou cementu se do atmosféry dostává velké množství skleníkových plynů. Ty v ní zesilují skleníkový efekt, což má za následek nárůst teploty atmosféry a moří. Nárůst koncentrací skleníkových plynů je tedy příčinou a nikoli následkem klimatických změn. Důkazy tedy jasně potvrzují skleníkové plyny jako příčinu klimatických změn. Teď ještě potřebujeme důkaz, který jasně určí, že za nárůstem koncentrací skleníkových plynů v atmosféře stojí člověk. Tyto důkazy jsme si ale už představili ve videích o uhlíkovém cyklu. Díky změnám v izotopovém složení uhlíku v atmosféře a poklesu koncentrací kyslíku víme, že za nárůstem koncentrací skleníkových plynů v atmosféře stojí aktivity lidské civilizace. Navíc víme, že zvýšené koncentrace skleníkových plynů svým výskytem odpovídají lidským zdrojům znečištění. Pojďme si tedy zrekapitulovat, co jsme se dozvěděli. Naše pátrání jsme začali vyčtem pozorovaných změn klimatu, který je dost dlouhý na to, abychom mohli říct, že se s naším klimatem opravdu něco děje. Poté jsme se podívali do klimatické historie posledních 80 tisíc let a zjistili jsme, že v této době opravdu byla období, kdy na Zemi bylo tepleji. Pozorovaná rychlost současných klimatických změn je ale při pohledu na zpět naprosto nevýdaná. Navíc v té době nebylo na Zemi 7 miliard na zdroje celkem náročných lidí. Při hledání příčin klimatických změn jsme vyloučili řadu přírodních i lidských vlivů, jako Milankovičovi nebo sluneční cykly, aerosoly, přízemní ozon a další. A jako hlavní příčinu jsme stanovili nárůst koncentrací skleníkových plynů. To nám potvrzují nejenom satelitní měření odchozího tepelného záření ze země, ale také například časová souslednost nárůstu koncentrací skleníkových plynů a teploty na Zemi. Nebo také to, že teorie o vlivu skleníkových plynů jako jediná dokáže vysvětlit všechny ostatní pozorované klimatické změny. Jako hlavní příčinu nárůstu koncentrací skleníkových plynů jsme určili aktivity lidské civilizace, hlavně spalování fosilních paliv, ale také výroba cementu. Řetězec příčin a následků klimatických změn už tady máme vysvětlený a prokázaný. Toto video uzavírá úvodní sérii videí, která vám měla dát základní fakticky přehled o tom, co se s klimatem na Zemi děje. Pokud budete mít zájem o další klimatická videa, tak mi o nich napište do komentáru a já uvidím, jestli z nich natočím nějaké zajímavé video. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad ke společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod videem, za rozvinutí diskuze, jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.